A zdravím všechny, mé jméno je Valous a vítám vás u dalšího videa. Jak už právě vidíte z názvu videa, jsme na mapě Zapovězené katakomby a je to moje adventure, super cool mapa. A jsem tady dneska s Rockpopem. A zdraví, vítá vás Popcorn u dalšího videa, jsem tady spolu s Valousem a s Frickem, nebo s Fritoliem, to je jedno. Já to nebudu natáčet. Bude to natáčet jenom Valous, ale on mi to možná, že potom uploadne na můj kanál. Takže tak, já jsem strašně moc dlouho netočil, takže to bude celkem změna pro mě zase, protože nevím, melu zase tady úplně blbosti. No, dobře, přijám, no. Slovo. Tak jo, tak můžeme to, začít. Nejspíše, až může pozdravit, ne? Pozdrav. Taky se pozdravím, čau. No, můžeme začít? Au. Ano, měli jsme game mod z toho důvodu, že teď mám plno chatu. Dobrý, a to je fuk. Mě jsme jenom soubudovat, aby nám neubýval hlad, já zapnu zombíky, aby jsme zrady naspawnovali. Hrajeme na easy a máme zapnuté keep inventory, takže jdeme na to. Starda. No, keep inventory, protože tato mapa, to trošičku, tvůrci to přehnali trošičku s tou mapou. Že valou si. Aha, ano, vidíte, tady jsem to stavil já, ano, tady s Chuckem. A jdeme na to, tady je můj YouTube channel, ha? Udělám si reklamu sám na svém kanálu. Hej, vy jste mi nechali tu super coolu sekirku, jo? Jo, budeš žilovat zombíky. To je pro tebe. Bude žilovat zombíky. Jo, dobrý, jo. No počkej, ale můžeš žilovat zombíky samozřejmě, že jo? Ale můžeš taky žilovat nás, protože když nás budeš bouchat, protože my jsme to zkoušeli. Pozor! Kam jdeme první? První tam ne, tam ne. Zabij toho zombíka, no, on neumře přesně mojí sekirkou, dělej, zabij toho zombíka. Můj. No a co kutíte a tady krov. To jsem chtěl. Já jsem nikdo mě mlátí, ty jo, dva. Jo, to je pavouk! Hej, tak no, já si myslím. Jedna posrdíčka. Já si myslím, no, že nejlehčí verze je tady, tak pojďte za mnou. A udělej si krumpáče fritole. Však fičím. Tak počkat. Tak, a já nemám samozřejmě nic u sebe, jenom bodky a úžasnou sekirku, která má looting minus 4, knockback minus 2, sharpness minus 8, efficiency minus 2 a armoraking minus 12. Ano, horce, a co k tomu, a co milí horce, dostaneme ještě k tomu něco zdarma? Je to zdarma. Sakra. Pojďte, jdeme tady. Ej, on ti. Si to by natrhl se minut. Rok popereš špatně. Jdeš pět. Aha, okej. Já jsem netočil vůbec přes prázdniny vůbec nic a já jsem úplně zapomněl říct třeba, že vy si máte už Vánoce. Tam, já to nezajímá. Pěkné Vánoce, to. A šťastný nový rok samozřejmě, že jo. Jo, tak určitě. A bůh na tu. Tak, teď tady musíme zničit ty spawnery, kdo má torčky? Dej ukrát. Nemám torčky, ty jsem nestihl pokrást. Oh yeah. Já no jsem tak to bylo rychlý, jo. Jinak dovolil jsem tady kolegům portování, takže to bude úplně super cool, protože chodíš furt dokola, by se nám fakt nechtělo. Je to že fakt jo dlouhý. Ty jo, pojď mi ubývat život. Jo, vy jste tady prostiliány, proto mi ubývat život, jasné. Co jsem chtěl? Co? No, já jsem nic nechtěl vlastně. Valousi, Valousi, tu máš krumpáč, ne? Ne, Valousi, stoj. Stoj. Oh, stoj. Ne, jo. A kde to jste? Vy jste to prošli beze mě celé. Dívej, a jo, to tady. A já jo, to je na ty wavky. Hej, dělej. Možná jsme mohli vypnout PvPčko, Joši. No to nejde, víš, tady, když mám hostnuté ze hry. Čekám na vás. Jo, to je dobrý, jo. Okej, teď mi to málem zabilo. Tak. Čekám na vás. Dobrý jsem portovaný. Já si nastavím teleport na Popcora. Já na tebe. Nebo tak, to bude lepší. Já na oba. Tak, jdem. Fail. Fail. Gay. No, já jsem nechtěl to fo. Tak hoši. Fritole, utíkej tam a všechno osvětli to, pořádně to osvětli. Já mám dvě srdíčka. Fritol to udělá. Takový Ukrajinec. Tak ty, Popcore, běž to osvětlit. Tak ale nemám torčky, že? Tady je za tebou jedna. Já mám reklamaci, tam přečtu na Enderman. Hej, ale jako vy se na mě nebudete jenom dívat, jako to ne. Jasně. Dík moc. A jako hodí mi třeba někdo nějaké další torčky, to tam já můžu nemám jít. Já nemám, má fritol.
Rambo Style level 1000 XP, co to bylo? Expeke, ano, přesně tak. Já vás bych měl natáčet, že když se natáčíme, tady killím zombíka. Jo, ale... Killing Spleer. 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 Au, jinak můžete si někdo s náma zahrát LOLko, jestli byste chtěli. Ano, ano, samozřejmě, samozřejmě. Na já teďko hrajeme furt LOLko. Vez solo teďka nějaký poprděný. Zruš to, zruš ho. Já mám zrušit. Já jsem se zrovna dojedl a zabil mi zombík, jako proč ne sakra, že jo? Je to zdarma. Je to zdarma, je to důležité. Hej Yoshi, ale někdo bude kryt, protože to nemá cenu takto, když tam děláte tímto způsobem. Takže vykryte to, já jdu rušit spawnery. A ještě nic nemačkejte hlavně, ne, nevylutovajuj to. Proč ne? Protože to je cíl mise. A tak, jako ty to dáš takhle, takhle chce... Pravidla jsou nevybírat dispensery, už jsem to říkal. Cože, si děláš stranu? Takže tam vrať. Okej, okay, já jsem nečetl pravidla. Aaaa, nebo mě! Tak jo, já to teda zmačknu. Tvoje specialita, že nic ne, ještě to nemačky, tam nic není. Tak, teď se nám toto zavřelo. On to vybral. A dáme druhou místnost, tak. Ale on to vybral. On to vybral, tak dáme třetí. On to vybral. Já to tam dám. Už tam nedávej, prosím tě. Blbec. Okej, okay, tak. A teďko máme se dál, kde se objeví dírka. Jež vím kde, počkej. Tak. Já nemám ale ten, víš? Já nemám... Oni všichni jdou po mně, já jsem jejich taky nechal. Já to tu bez tím vykopu. A jako kdo... Je to zdarma. Oh, mám vlnu, mám hnědou vlnu. Aha. On je to zakopaný někde. Ale ne, spadl hovor. To je nemilé. To je nemilé. Takže... Spadlo to, vidím. A já tu teď jsem se zombíkama. Jo, Valosovi to spadlo. Ano, a pořád to natáčím, takže oni jste nepřišli. To máte jediné... Fuck, on je tady. To máte jediné štěstí, že ale on to natáčí. Já jenom tady odmítnu Windows aplikaci. Jo, pozor, ti neřve a vás do uší. A neřve. Je to zlo. Je to zlo. Zás mě to máme zabil. Ale máme hnědou vlnu. Takže fakt, ty jsi to sebral? Ale nevybrali jsme ten dispenser tam. Který? Ten s tím mečem. Ten jsem bral jako první. Jo, tak dobrý, tak jdem. Tak co máš. On má nějaký super meč. Tak dej mi ten kovový meč. Co? To chci taky. Dej mi to kovové, ať můžu zabíjet. Můžu se zeptat, proč máme game mode? Nemáme. Máme. Tak vy máte, tak si ho vymtěte. To je proto, že jsem to vlastně nepřednastavil v serveru, víš, to je problém. Ne, tam ne. Tam ne, takže jdeme tady, jdeme dozadu. Okej, okay, okej, okay. Vy to cool. Tu mapu dáme v jednom díle do háje. Neráme, to, tomu nevěř. To ne, no. A tak už má, počkej, to je rozdělené na čtyři. Jo. Čtyři sektory a v tom sektoru vepředu je asi nějakých dalších šest. Jako skor. No. Osvětlujte. Jo, máme čím. Tak vyberte čestu, to bude stačit. Torčky už totiž nejsou zdarma, víš kam. Vyber čestu. Torčky už došly. A vypli prout. To bylo nejlepší, tyjo, no. Ano. Hrajem, Volus spadl. No a pak se zeptáme, co se děje. Jo, říkal, vždycky už jsi, jestli ti jede tahle mapa. Jo. Jasný. A potom už jsem to chtěl zkoušet a... O, mu to spadlo, proč a potom, ne? A potom přijde po dvou hodinách a on tak vypli prout. No. To bylo asi tak nejlepší, tyjo. Hej, vyberte někdo tu čestu. A já jsem tady. Co tu, jako, jo, tu čestu, jo? No, tu čestu představ si. Co to je česká? To existuje? Fuck are you? Já jsem asi do toho neměl sundávat ty liány, že? No asi ne, já jsem to říkal předtím, ježiši. Ježiši. Skeleton. Dívej se, jo? Fuck. Ještě si bouchni. Však si bouchnu. Nějaký problém s tím máš, jo. Jinak tato mapa... Tato mapa je víš, velmi hard... nový mob, popcorn. Tato mapa je jednak velmi hardcore a jednak je velmi stará. Protože aha. Teď se mi to seká, protože jsem nahoře, ale ne. Je velmi stará, protože...
Protože ji natáčel gamer, nedělám si srandu. Já fakt ju natáčel. Takže tak to bych 150 let zpátky. Natáčeli, ale... Jako, jsem to tak, bych to tak pochopil. No. Octep, jak co teďkom řekl. Ne, ale je stará jako asi rok, takže asi tak. Jo. Tyjo, teď mě to úplně hitlo. Jsem proletěl to vodkou. Vodka. Vodka. Hej, už jste vybrali tu bednu? Ne, no. Tak ne. Jdem? No. Geronimo Banzai. Jinak, co jsem chtěl jinak? Jinak si chtěl říct, že jsem tě právě zabil. Jinak je to v prčici. Ještě si bouchy valousy, ještě. Já jsem tě pomstil. PvPčko je zlo, ale. No jo, no. Hlavně, jestli tady budu mít popcorn match v ruce. Jo, jakýkoliv. A potom ještě takovou tu pánvičku. Pánovička, zbraň bohu. Pánovička je zdarma, že? Horský. Pánově, zbraň bohu navíc. Mám to. Ty vole, to nejde otevřít, ono tady je zakopané pískem. Ty to! Ty jsi normální. To je zlo. Ale on mě tam normálně zavřel. aby si nepřitáhl další potvory. Ale ty jsi mě tam zavřel. Ty jsi byl oběť, která musela být postupená. Jaká oběť? Ty jsi... aby bylo uzavřeno zapečetěn vchod od ostatních. Spojenství. Spojenství dvou věží. Spojenství dvou věží, přesně tak. A teďka nám to označí za to, že si tady hrajem na pana prstenu. Mezi Sauronem a Popcornem. S tím novým systémem označu copyrightu a takhle tak jo. Hej, to jo, no. Vy nejde otevřit ta čestá. Vyber tu čestu, Popcorne. Vy otevřit. Vykopej ten písek. Aha, ale... Dělej rock popé. Rock popy zdarma. Hej, má někdo ty torčky, oni by se docela hodili jako. Hej, vy jste tam všechny vyflákali v té jedné místnosti. Tak se dívíte. Tak já pro ně skočím. Tak pro ně skoč. Hop. O, tady ta voda prokapující je epicky zelená. Zelená? Teda aha. Jsi si jistý, že to je voda? Tak určitě. To se Fritol včera tak zřídil. Proč já? No to, že ty. Hej, tam jsou ti zombici, ale hoši. Ale proto mě. Je to zdarma. To zdarma, proto to. Berte to. Beru dom. Hlavně nespadněte tam dolů. Kaj. Kam asi? O, trefit se ještě, že? Tam je stát, Nekonám. Jo, rok pobědiny, jo. Já to už začastou. Hej, žduchním ho tam. Pojď sem, zombiku. Já už, o, další pomoc. Ale spadl by tam. Spadl by tam, že? Jo, ještě tady jsou dvě. O, tady jedna. Poslední svíce naděje. Svíce země, ne země. Nezadělali to. Hej, to bylo dobré. Houbičky. No pak vám. Ale tak to je nuda. Tak jdem. Pojďte tam hoši, osvětlíme to. A bude to super cool, lemon. Ty uchylák, tyjo. Super cool, lemon. Tyjo, co to je? Tak je na spawnování tam. Osvětluj, rok popé. Ne, nemám torčky. Ne. Jostý. Už ne. A chtěl by to trošičku zaživnější komentář, no jedem. Tak jo, to znamená, že dneska okay, přivítáme ještě speciální hosta, kterému se říká... Popčorka. Popčorka. Ano, hoši, co jste po mně chtěli? Takže, Popčorko, proč kradeš ten pop? Popčar, protože... Jsem vybral tu truhlu tam. Je cool. Tak jdem. Truhla je vybraná, dělej, jdem. Ej, ale já jsem ani neumřel. Dej mi tu vodu, ale. Počkej, tak aspoň... Vole. Ale neoprošel. Hej. No. Repore. No. Dej mi tu vodu, jednu. Proš. Vyměním za meč. Máme taktiku, víš? Ne. Zameč v zádech, ne. Já ti dám zbraň, ne. Ty máš dvě vody, tak mi jednu dej.
A tam nejsou dvě. Uděláme si nekonečný tam dvě. Prout. Uděláme si nekonečný prout. Oh. No si myslím. Sradná. Tak pojďte, tady to vykopem. Ale nebíte mě. Hoši, to se nedělá. Au! Pytle tam je. Západ, to pročistí. A... Nebezpečně přijde tam, kde ho nejmín čekáš. Hej, ti pomoci, kolik tam je, ej, já vám to odkop. O, oh, ne. Co to, a proč? Proč mi zavolal? Mali. Děti. Jako, Frito za mnou přišel, ale mi šlahal do zad meč. No, co tam kopeš? Já si to obcházím. To dítě je naspírované. Hej, děti to... jsou zlo. Ano, přesně tak. No, a jinak. Jinak chce to nějak sakra. Jak to vykopujem a jdem tam o světy, dívej. Jak, můžete napsat, co jste dostali k Vánocům? Jinak houpy. Nemůžete, jste... musíte. Ano, přesně tak, musíte za každou, co se dokovat, to tam nenapíšete, to dostanete ban na internet. Mám za ban internet. Jo, to vám potom, než si tam Valdu dá, do popisku videa. Co na do popisku videa? Ve fajné video, jak tam Borec říká, že ti zabane internet. Jo, to já neznám. To je strašně, mi to pošleš. To já tam radši nedám, to ne. Ne, to je reklama. Jo, vlastně to je reklama, no. Je to zdarma. Já jsem se nekoupal přímo tady, přímo tam. Hej, pojďte, tam jsou ti blazové. Já už jsem to hrál. Víš, kde jsem vylezl? Já jsem myslel tam, hej, každý ze strany. Já mám tajnou chorbu, dívej. My jsme pět těžce retardovaní, co? Já mám tajnou chorbu, dívej se. Okej. Ty pítla. Hej, pozor, zombici. Tyjo, to má úplně. Kdo to kopal? No, Rock Pop. Jinak Rock Pop je popcor po spásku. Ano. Zecu Rock Pop. Nevěděl. Zecu Rock Pop. To se začátku vůbec nechává. O, ne, Spider Jockey, ještě Spider Jockey. Zabij ho. Já už se ho zabil. No. Hej, a já jsem nedávno viděl Chicken Jockey. Jo, ty ano. To jsou ti malití. Jsem hrál Let's For Deadko. To víte, ne, že bylo na Valve zase. No, bylo to zdarma, tak jsem jo, to hned dal. Jo, bylo to zdarma. To je zdarma a oni mi to neřeknou, ani to velmi zdarma a já nic prostě, jo. Ale na Valve se pečem. No a tam je takový moc, Deadcraft se to jmenuje a to je prostě Minecraft, jakože ne, hápe. Oni to ví, většina. Hej, zadělejte ty díry s těma malýma zvonu. Jako natačil to mentí já, až myslím. Ano, přesně tak, proto to ví. Pozor, to jsou ti blazové. Já jsem tam spadl. Ne. Ej, teď prostě už začínám hrát vážně, jo, jako... Hej, já to vidím tak, že to tady vyčistíme a epizodu upíchneme a budeme pokračovat další. To ty, ten tvé upíchnu, ty. Co tam dělají vesničani? No neznáš? Je to tvé mapa, ne, měl bys vědět, co tam máš. Hej, co jste tam tady, hoši? Vy jste tady hráli s kreativem, je mi to jasné. No. Non stop tady hraju s kreativem, víš, jako po nocích ti zapl... Ne, ty kraso, to nejsou vesničani. Vezové, že? Ne, něco Vičky. Lepšího. Surprise! Jak se tam dostali? Já nevím, ale vím, že teďka od 1.7 to máš, že se ti náhodně můžou spawnovat. Vím, no. Tyjo, to jsme to udělali. Surprise, motherfucker. Já jsem na druhé straně. A to máš ty víčky, babče. A creepry. Ale je to zdarma. A já to vím, že ještě jednou umřem a jdeme to fakt zapíchnout. Ne. Ty kráso. Já si myslím, že nenatáčíme vůbec zase tak dlouho. No, 51 jsme začali. 51. No vidíš. Jaký to máš chviličku. To máš 20 minut. Ty víčky bojujou proti těm blazům. O, tak to je cool. Tak to jim tam pošlem vodu. Je to zdarma, dal jsi to špatně. Fuck. Je to zdarma. Je to, fuck, oni jde po nás. Tak jo, no. Jsi mi čhodl vodu. Oh, voda. Voda je zdarma. Oh, voda. Epická voda. Tady jsi to udělanej. Ale nebuď drzý, nebo tě bannu. Dám kick. Nejde to.
Ty krásu, a mě tam vzduchnu. Fakt, mě tam taky vzduchnu. A popcorn, sakra, mě tam malo vzduchnu Pavol. Ale já nemám svoji vodu. No je tady. Valous uhořel, když... Bojoval s popcorn. Hele, ty se nezdáš. Nevím, já jsem si to nestihl totiž přežíst. Hele, už sejdeme se na spawnu. Hej, my tu máme, já nevím vůbec jak, ale udělal... Pomoc, pomoc! A mě honí. Hej, já mám vodu, ale my jsme udělali nějak jeden proud navíc, vůbec nevím, jak jsme to udělali. My jsme to tady zahajkovali. On zmizel. Je to zdarma. Hej, co mi dalo? Já tu je nekonečný proud, myslím tady, teďko, hej, ne? Ale jestli jste tak chytří, tak tady prokápává voda, takže si to můžete vykopat oblok nahoru a máte tam vodu. Ne tady, tam. Ale proč to? Proč neuděláme si nekonečný zdroj tady někde u toho? No protože nechceme, přece. Jo, hej, ale co takhle si udělat, prostě cestu, že budeme ve vodě a ti blizové nás pak nebudou moct? No já bych první vykopal tady tyhle si spawnery, co jo, jsou. Jo, dobrý nápad. Ty krásou mi vzduchne prostě. No tak na co tam asi stavím tu zábranu, ne? Hej, kdo na mě haže lektvarky? No, to já dělám nonstop. Ale odkud je háže? Do, ta vička, ona je dole, ta vička. Ona tam hoří, ne? No, však jo. Ty krásu. To jsou strašné potvory. Jo, utop nás tady, ty ono. Já je tam hodím mrkev. Už jsou mrkví, ty jo. To nebylo, aha, pavuk. Bacha, popkore. Bacha, pavuci. O, mám lagy nahoře, nevím proč. Tak, ježiš, já jsem ojedovaný. Já už jsem měl skoro zničený, já ten program. Vy mě neumíte chránit. Vy neumíte zadělat ty díry? Bože. To je fail. Nezadělat ty díry, když jsem se spawnery. Tak to zadělej, prosím tě, já jdu koupat. Já nemám čím. Tak si. Jako, dobrý. Co? Tak určitě. Hej, ne, dáme si spawn na srazu, teda sraz na spawnu. Spawn na srazu. Dáme spawn na srazu. Hej. Ten, já nevím teď, jak on se jmenuje, Vech. Víte, jako myslím. Nevím, jak se čte. A to je jedno, dělal ty mapy, takové ty hodně. No. Tak ten se může jít zahrabat s tou jeho obtížností, prosím tě. Hej, ne, to neříkej, ten nás hejtujou. To je impossible, prosím tě, tohle. Ten nás hejtujou. Kdo? Všichni. Proč? Já nevím. Ale mapu protože je to zdarma. Jo, mapu dám do popisku videa, Karle. Ještě Karlem, ty. Co s Karlem? Můj let's play, ne? Teďkom poslední díl. Hej, Karle. Říkám, já jsem se na to přestal dívat. Protože to zlo, je tam Valous, to je věc, no, jedna věc, ale všude říkal ten, jak se jmenuje, Karel. To je nějaký kamarád nebo co? Ne, to je zombík. Kdo mě opoznoval? Mě taky, ale. Hej, ale já to vidím tak teda, že to už fakt upíchneme, protože natáčíme 25 minut. Jo, rozpíš. A já bych to pak nevyrendroval, ani kdybych se zbláznil. To už bude mít tak 20 giga to video. To by bylo zlo. A ještě máme vystřižené scény. O! Fritz Egg umřel za using magic! Magie. Magic! Magic! Je to zdarma. Ale je to zdarma. Tak jo, už tu počkej, už nikam nechoď. Dobrý, stačí. Počkej. Dobře, tak jo. Takže, já se s vámi loučím. Jako na mě nepočkáš? Okej. Ty se nezasloužíš. Já se s vámi loučím a doufám, že se vám video líbilo. A zbytek nechám tady na Rockpopovi, ať se dovykládá. Takže Rockpopovi předávám ti slovo. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud ne, tak... Tak to zavřete křížek. Tak to křížek. Pokud, ale... No, rozložte s nima. Můžete dát odběr. Ano. A komentář. Ano. No nic. No tak. Nic, takže...
u dalších videí. Mějte se krásně a věřte na zázraky. Ahoj. Zase takový zvolený úplně. A zdravím všechny, jmenuji Valous a vítám vás na mojí adventure super, super, super cool mapě. Jsem tady dneska s Rock Popem, předávám mu slovo. A zdar lidi, já jsem Popcorn. A on už to řekl. Znova střih. Bylo si repete. A zdravím všechny, jmenuji Valous a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady jsem s Popcornem. Já musím, že jsi popkorn.